Čau, zdravím všechny u dalšího dílu podcastu Hashwise Convo. Dnešní host je Filip Široký. Ahoj Filipe, moc děkuju za tvůj čas, že jsi dorazil. Čau, díky moc za pozvání. Filipe, ty jsi general partner v Mytonce, což je jeden z nejznámějších a nejrenomovanějších fondů vlastně v Česku, ale i ve střední Evropě. Asi bývalý vědec v CERNu. Řekni nám prosím, jaká byla tvoje cesta z toho, že jsi vědec v CERNu, do toho, že jsi general partner v Mytonce? No, vlastně vědec jsem byl, ale ne na fyziku, ale vlastně já mám background v matematické informatice a AI. A v CERNu jsem byl vlastně machine learning engineer, ale mimo AI jsem řešil i distribuované systémy a edge computing a vlastně věci, kterým má blockchain docela blízko. A už tehdy v CERNu mě se o blockchain zajímal, ale jako nečekal jsem nikdy, že bych tam něco dělal na full time. Ale vlastně úplně náhodou jsem se potkal s Viktorem Fischerem v Rockaway a hrozně se mi líbila ta jeho vize vlastně postavit z Prahy největší kryptofond. A chtěl jsem se stát jako součástí malého týmu, který má obrovský impact a poznat vlastně ten crypto space jako takovej, který mě přišel zajímavý. Skrze Vitalika a Sergeje Nazarova, který jsem jako tehdy sledoval, jinak jsem skoro nikoho neznal. A říkal jsem si, že do CERNu se vždycky můžu vrátit a zkusím, jestli budu hodnotnej v kryptu nebo ne, a pak už jsem tady zůstal. Takže neměl jsi takový to první namočení do vody, že jsi skoupil jako trošičku bitcoinu nebo něčeho a potom jako se skoukal dál. Bylo to rovnou, že spotkal Viktora a řekl si, hele, tak jo, jako zkusím to a potom se dostal k Mytonu, nebo? Jakože něco jsem koupil ve 2017, ale myslím, že jsem na tom nic nevydělal. A potom mě jakože během 2020 mě jako zajímalo jakože vůbec vědecky, jak vlastně je možné škálovat takhle tímto způsobem jako BFT, tolerant distribuované systémy a ZK kryptografie, jako tyhle věci, takže spíš z hlediska jako ty matematiky. A nebo jako technologického hlediska, ale vlastně na full time jsem se do toho skutečně jako dostal až během roku 2021-2022, takže cítím se jako nováček oproti OGs, který potkal. Ale je to pravda, že OGs sice mají i můj respekt, protože vydržet v takovém trhu jako je krypto, který je extrémně volatilní dlouhou dobu, třeba přes 5 let, je vlastně jako obdivuhodný. Na druhou stranu přijít jako vítr ty do krypta a víceméně pohltit ty veškeré technikálie z pozadí a právě to uplatnit třeba v tom Mytonu, že si řekneš, ale jo, tady je mega ETH, dává to smysl, dělá trade-off tady, chce vyřešit tohle, pojďme do toho. Popsal jsem tak trošku tu tvoji roli v tom Mytonu? Je to svým způsobem to, co je tvůj leverage jakoby v tom venture investování? Přesně tak. To si myslím, že jako v kryptu se hodně hodí, protože jo, za ty poslední 3 roky, co to dělám, tak jako pořád se řeší ta infrastruktura a většina těch největších returnů se udělalo tím, že někdo investoval do infrastruktury, že jo, typu Solana nebo doufám i Mega ETH. A takže určitě se to hodí a myslím, že to je nějaká moje edge oproti jako běžným VCčkům, kteří jsou typicky jako biznesovější nebo z financí. Na Mega ETH určitě dojde ještě řada, ale já bych se kdykrát zeptal na tvůj názor na Bitcoin vlastně, protože ten taky ušel velkou cestu a co se takhle ptám lidí kolem sebe, fondů, tak většinou jako ten minulý rok všichni se shodli na tom, že měli málo Bitcoinu, protože ho jako nepřekonali. Jaký je tvůj pohled na Bitcoin? A mění se v čase? Jako naštěstí Myton C v něj jako vždycky věřil a měl ho dost, takže to je fajn, ale já osobně jsem si prošel cestou, kdy jsem začal, to se mi moc nezdá, kde to má revenue, security budget, ale postupem času, hlavně díky projektu, kde nejsem investor, takže nešiluju, ale jako respektuju třeba Alpen a jako nějaký L2, který v podstatě můžou fungovat, v podstatě takový jako generalizovaný Lightning, že existuje Trust Minimized Bridge mezi jakoby to Bitcoin L2 a Bitcoin L1, tak si myslím, že vyřeší dříve či později jako potenciální security budget, že v podstatě umožníš tady jako 100 000 TPS nad Bitcoinem a pořád bude podobně bezpečný jako
kdyby to bylo na Ethereum. Takže jakoby technicky si myslím, že už ten Bitcoin fungovat může. A to Lindy má pořád největší, že, a jako peníze je největší store value, je to jako nejlepší use case blockchainu, takže tam, kde jsem začal ve 21, když jsem si myslel, ty jakoby flippening ETH Bitcoinu je inevitable, tak jako už si to nemyslím, že se to tak musí stát. Ale nebyl jsi sám, já jsem si to dlouhou dobu taky myslel a spletl jsem se, no. A to ne samozřejmě jednou, to je v kryptu velice běžný a řekl bych i důležitá vlastnost jako každého investora v kryptu, že nalhát si do kapsy, ale prostě přijmout to, že člověk se občas splete. No. Když půjdeme dál a samozřejmě nemůžeme vynechat Ethereum s L2, ty si tak zmínil, že si myslíš, že u Bitcoinu je tam ta teoretická budoucnost, že L2 můžou Bitcoinu pomoct, co se týče security budgetu. Dneska ale vidíme Ethereum v jakési takové fázi pomyslné na, jak to říct, jsou lidi, kteří vyčítají Ethereum to, že si zvolili rollup-centric roadmapu, ať už to je roztříštěné UX, ať už to je revenue, která vlastně L2 vrací málo. A pak jsou lidi, kteří samozřejmě to chválí ve smyslu, hele, je tady otevřený trh, kdo chce, může si postavit svoji L2, je to velice customizovatelný, můžeš si to udělat podle svých potřeb a víceméně vyzdvihují tady tuhle roadmapu a nejsou to jenom jako lidi, samozřejmě jsou to i velké instituce, jako je Coinbase, jako je Sony a tak dál. Asi tuším, kam ty se řadíš, ale řekni mi k tomu tvůj myšlenkový pochod, vlastně jak ty vnímáš celý ten minulý rok vlastně okolo Etherea, jak bylo toho fadu jako fakt hodně. Možná můžu začít ohledně jako té rollup-centric roadmapy, jestli to byla chyba nebo ne, jak to vnímám, to je častý téma. A vnímám to tak, že vlastně něco jako rollup-centric roadmapa, přímo rollup, ale něco podobného, je jako inevitable. Jo, a to proto, že jako ví to i Solana, ví to i tady Bitcoin, protože vlastně ta Solana, která jako je dost rychlá, jako lednička, je pořád jenom jeden server. A prostě nemůžeme, pokud chceme fakt, aby tam na tom blockchainu bylo skoro veškerá jakoby value transfer, že, na internetu, tak to nedáme, potřebujeme ty extensions, že, jak tomu říkají. Takže jako je to inevitable, ale všechny věci i v kryptu jsou path dependent a je možný, že ten způsob, jak to dělá Solana, že nejdřív teda naškálujeme tu ledničku, až potom přidajme ty extensions, je lepší a Ethereum vzalo tu cestu, jakoby se podívalo, jaká je ta endgame a od toho jako pojďme pospátku versus Solana, prostě, že jo, pojďme se tam dostat jinak. To možná chyba byla, nebo myslím si, že je fajn dělat to jako oboje zaraz. A že se trochu zapomnělo na Ethereum L1 a to se teďka snažíme rychle dohnat, Merkle tree, statelessness a naškálovat ten gas limit. A přestože jako Solana hodně to Ethereum dohání, tak si myslím, že Ethereum má pořád hodně jako liquidity, Lindy, je víc battle tested, má jako větší ekosystém rollupu, že vlastně myslím, že Ethereum is here to stay a ta pozice je pořád super a myslím si, že i Mega Eve té pozice pomůže. No a ty se ptal, jako co si myslím o tom postavení Ethera. No tak myslím si, že ten jako hodně toho hejtu je zasloužený, že vlastně jako málo vyvíjí, nebaví se. Ethereum Foundation, kde jsem i já jako půl roku něco dělal, se nebaví, že s těma protokolama, který tam vlastně, které jsou ty důvody, proč tam lidi chodí, že jo, na to AV a Uniswap. A líbí se mi, že z Vitalika se stal wartime leader, že jo, který myslím, že Ethereum to leadership potřebovalo a že jakoby dostalo to wake-up call a bude to lepší. Jo, já v poslední době mám zálibu právě v tom vlastně se koukat, kam ty L2 směřují, jo, protože vlastně lidi, co dneska chtějí, je to trošku naivní, protože neví většinou ty technikálie zatím, ale říkají, my chceme všechny L2, jak jsou jako propojený. Což zase máš to v různých úrovních stacku, jak ty to můžeš udělat, že jo? Tak máme nějakou intent-centric, víceméně jako iniciativu ve smyslu, že přes intent vlastně uděláš nějaký swapy třeba jako cross-chain nebo mezi těma L2, což je jako fajn, ale jakoby tam, kam míří jako Ether, si myslím, a ten L2 ekosystém, je ta atomická synchronicita, takzvaně v tom jednom vlastně Etherovým L1 bloku udělat vlastně swapování, udělat vlastně DeFi transakce, messaging, vlastně všechno. Tak možná mluvím pro hodně posluchačů jako
nepřeložitelně, tak pokusím se to jako usnadnit. Víceméně, kam my se snažíme dojít, je, aby jsme měli vlastně sdílenou likviditu a sdílené ty služby na L2 s tou velkou likviditou na té L1 a tím nám začnou vznikat i vlastně další use casey, to můžou být DeFi aplikace postavená jako L2, která si sahá vlastně kam je potřeba na všechny L2 nebo na tu vlastně likviditu na L1. A vlastně tohle mě dovedlo k tomu, že teď je velký trend, co se týče vlastně těch L2 jako based rollupy, native rollupy, které vlastně jsou strašně daleko, protože se bude muset skrz to udělat i hard fork. Ale vlastně tohle mi dává jako dlouhodobě opravdu smysl, co nejvíc vlastně přibližovat té L1, i co se týče vlastně toho revenue, že už ty peníze, když to řeknu tak jako blbě, nezůstávají na té L2, nevrací jenom takzvaně blob fees, ale víceméně už je tam buď to execution, nebo už je tam ten sequencing. Jak ty se třeba díváš tady na tohle, na ten based rollupy, native rollupy? Myslím si, že existují, byl jsem i v té skupině Justina Drakea, který jako to pushoval, ale myslím si, že to má nějaký jako svůj use case, ale jako mnohem víc mě pořád excituje ten Mega Eve. Takže to je ten důvod, že jako jo, můžeme mít třeba bezpečnější rollupy, můžeme mít jako nějaký lepší interoperabilitu mezi více rollupy, ale jako bude to lepší svět, bude, než je současnost, ale víc mě excituje dělat jako nové aplikace a lepší uživatelskou zkušenost, protože já mám pocit, že jako potřebujeme vlastně net nový uživatele, než je tradování meme coinů a aplikace, které vlastně můžou konkurovat Webu 2. Třeba udělat to Binance on-chain, jako Coinbase on-chain a k tomuto nás based rollupy ani intenty jako nedovedou. Takže jako sleduju to, ale vlastně větší pozornost se snažím dávat jak škálování ty L1, na čem že pracuje Dankrát a další, anebo škálování ty L2. A vlastně ještě bych mohl dodat, že Vitalik má opět super článek z 2021, The Ethereum's Endgame, nebo The Endgame se to jmenuje. A tam vlastně říká, že všechny cesty, když si vezmeme, jako jaký ty síly na ten jako, působí na ten svět blockchainu, tak všechny cesty, ať už začneš jakoby Solana, nebo jako Bitcoin, nebo jako Ethereum, nebo jako Celestia, vedou k jednomu stavu. Centralizovaná block production, takže jako decentralizovaná validace skrze jako ZK verifying a ideálně data availability, sampling light klienty a nějaký způsob, jak dělat rezistenci proti cenzuře, nebo ideálně aspoň eventual rezistenci proti cenzuře. A dá se tam dostat tak, že jako seš L1, přidáváš fakt ty L2, nebo se tam můžeš dostat tak, že jsi Ethereum a přidáš jakoby hodně rollupů a to se potom stejně nějak skonsoliduje. A nebo uděláš ten mega způsob a to je prostě, no, když vlastně ta produkce bude stejně centralizovaná, tak jakože we might as well do jeden mega rollup, kde většina ty aktivity bude stejně jako centralizovaná. No a potom nemusíme už tolik řešit tu interoperabilitu, protože to máme se stejně na Mega. Já si myslím, že je skvělý čas na to navázat na ten Mega a pojďme do toho. Spousta lidí si to vedu představit, že už slyšela o Mega ale jestli je to někdo, kdo ne, dal by si nějaký krátký pitch za tebe? Jo, je to nejrychlejší blockchain, ve smyslu jako nejrychlejší a nejvíc performant blockchain. Ve smyslu, že jakoby chce mít méně než 10 milisekundové bloky a více než gigagas za sekundu. Nebo lidi jako radši přemýšlí v TPS, takže třeba to alespoň 100 000 TPS, pokud vezmete třeba nevím, jestli asi časem i Uniswap swapy. 100 000 Uniswap swapů za sekundu a méně než 10 milisekundové bloky. To je jako ten cíl. To je slušný pitch. Pro ty z vás, co už ví nebo neví, tak vlastně MegaEat je i známý tím, jak je vlastně prokomunitní, takže mají něco, čemu říkají Mega Mafia, kde vlastně inkubují ty projekty, které vznikají na MegaEatu a dělali vlastně presale na Echo
a tam já teda jsem dával nějaký peníze, takže jenom ať víte, že já v tom něco mám. Filip samozřejmě skrz Myton taky, takže jenom ať víte. A pojďme trošku jakoby ty věci, které otevírá právě Mega-ETH. Jako, co je tam vlastně to, proč by si lidi měli říct, tak jo, tak přejdu z Base na Mega-ETH. Jsou to hlavně ty aplikace, protože jako jedna právě věc, co mě zaujala na Mega-ETH, že jakoby oni nejsou jenom technický tým, ale je velmi dobře přemýšlí na tou distribucí a go-to-marketem. A co mi už jako na začátku řekli, že hele, jakoby my máme dobrý tech, ale není to jenom o tom techu, protože čeho se obávají jako oprávněně je, že my, když tady budeme dělat dobrý tech a všechno je open source, tak prostě o rok později přijde Coinbase, který má tu distribuci a taky bude mít rychlé bloky a taky bude mít velké bloky a předají si to a Mega-ETH nebude nic. Takže oni se soustředí podobně jako Tolly na Solaně, tady říká only on Solana applications, tak Mega-ETH je jako Solana Solany, jako Solana on steroids. A soustředí se teda jakoby Omega, only on Mega-ETH aplikace a to jsou jako takové aplikace, teda, které využijí ty rychlé bloky a velké bloky. A k čemu to je dobrý, je to hlavně si myslím dobrý na DeFi, protože že to nějaký holy grail of DeFi za mě je mít price discovery, jakoby blue chip on-chain, přesně. A jakoby to jsme se snažili hrozně dlouho, Solana to zkoušela, jsme si mysleli, že to je možná dostatečně rychlý. Není, že jo. I týmy, který dělají Central Limit Order Books a Perpy, jak na Soladě, tak jakoby si staví svoji L2. Takže z Perpy a Central Limit Order Booky si myslím, že je super aplikace. Vlastně jako FTX na Mega-ETH, jako on-chain, kde se nestane to, co na FTX, ale vlastně bude to, mohla by tam mít podobná likvidita a spready. Takže uživatel dostane vlastně nejlepší cenu a pořád si drží self-custody a kdykoliv může utíct na to Ethereum, který je centralizovaný. A potom to jsou i věci jako gaming. Třeba minulý týden jsem koukal, že tady byl Ondra Strácký, z Showdownu, s kterým taky spolupracuju. A tam třeba přemýšlí, jak udělat jakoby real-time prediction markets na to, kdo vyhraje. Že prostě budou hrát nějací jako velcí hráči turnaje a ty tam budeš moc sázet v real time, prostě kdo si myslí, že vyhraje a tak. To je skvělý use case, to je hodně dobrý. Kdybych teď měl chviličku hrát ďáblova advokáta a mluvit tady za někoho, kdo je třeba z táboru Solany nebo z jiných chainů, kde ještě ten trade-off není, bych řekl, tak razantní na té úrovni té decentralizace, tak je jednoduchý vlastně říct, hele, je tady centralizovaný sequencer, který je prostě jeden, nikdy nebude nějakým způsobem, já nevím, decentralizovaný, nebo vlastně budou se tam třeba střídat 3 po 8 hodinách, dejme tomu, že chcou vlastně ten rotační jakoby sequencer, ale jaká je vlastně tohle jako odpověď? Jak bys na tohle odpověděl vlastně jenom? Jo, je to jako super, asi nejlepší argument, co se dá na to mít. A já bych na to odpověděl, že, nebo chtělo by se to podívat jakoby víc na ty jako vlastnosti, co vlastně od blockchainu chceme a které vlastnosti jsou ovlivněny tím, že máš L2, která má úplně centralizované nebo rotační jakoby pár sekvencí. A co to nejvíc ovlivňuje je, nebo neovlivňuje to, nejvíc to ovlivňuje censorship, okamžitou rezistenci proti cenzuře a liveness, ale všechno ostatní to neovlivňuje, protože máš to Ethereum nebo EigenDA, jako na který můžeš utíct a od kterého vlastně bereš si třeba garanci toho, že všechny ty stavy vlastně proběhnou správně, protože Ethereum to čekuje. No a teda jaká je nejlepší protekce proti například té liveness, že prostě ten sequencer nespadne, tak jsou za mě ty rotační sequencery, že jich prakticky bude třeba 10 nebo 20 a nebudou se střídat jako po 8 hodinách, ale mnohem častěji a ještě tam jako je způsob, že když systém, když jeden vypadne, tak jako velmi rychle se nahradí nějakým jiným. A ještě vlastně ti sequenceři budou mít nějakou value, kterou jako stakeují a oni vlastně jako nechtějí, aby spadly, nebo nechtějí dělat malejší věci, protože je můžeš stakeovat, slashovat.
A tomuto se říká jako proof of governance a třeba John Charbonneau z DBA má na to super long form post, kde na konci je tabulka, která ukazuje jakoby 4 způsoby, jak jdou obecně decentralizovat sequencery i na L1, na něčem jako Solaně. A jako nechci do toho jít, ale je tam vlastně 10 properties tabulka a 4 způsoby, jak to dělat. A ukazuje se, že ten proof of governance, to znamená 20 rotačních sequencerů na něčem decentralizovaným jako L1, udělaný se slashingem, udělaný dobře, tak dosahuje pro většinu use caseů, které nás zajímají, jako lepších vlastností než přímo lednička. Takže to je ten můj argument a jo, můžeme se o tom dál bavit. Určitě navážu, protože další věc, která se takhle probírá jakoby v těch negativních konsekvencích, je vlastně, co z toho má to Ethereum a jestli Megaite se nestane třeba svojí vlastní L1, tak jak bys tady třeba odpověděl lidem, který mají tenhle argument? Já bych řekl, že jo, L1 se nestane a to proto, že on toto Ethereum potřebuje. Protože to, že vlastně Megaeve může být takto, nebo nepotřebuje nutně Ethereum samozřejmě, ale potřebuje nějakou decentralizovanou L1, jako mohla by to být Solana, ale dneska Ethereum je na to nejlepší. Mohla by to i Bitcoin, ale Bitcoin není programovatelný, nemůže vlastně dneska jednoduše ověřovat ty bloky a nemůžeme tam dělat jakoby force withdrawal různých asetů, takže Ethereum na to je nejlepší způsob, proto tam Megaeve staví, není to jako věc politického alignmentu, je to jako produktové rozhodnutí. A vlastně tím, že Megaeve je takhle rychlý, tak to proto, že může být. Že dělá ty triky inženýrský a dělá ty triky, že má jakoby 4 různý počítače, není tam jenom sequencer, je tam i full node, je tam prover node a je tam replica node. A kdyby to Ethereum nemělo, tak vlastně by dělalo stejný trade-offy jako Solana pravděpodobně, nebo Monad a nemohlo by dosáhnout vlastně takových výsledků. Když tak půjdeme třeba do těch jednotlivých vrstev, nemusíme úplně popisovat, ale dejme příklad, jo? Tím, že bude Megaite tak rychlej chain, máme, dejme tomu 100 000 transakcí za vteřinu třeba, ty jsi zmínil, a tak se stane někde v té jedné transakci v těch 100 000 jako něco, co od toho blockchainu nechceme jako vidět. Jo? Někdo se snaží tu síť prostě napadnout nebo udělat něco, co by úplně se stát nemělo. Jak rychle ten blockchain je v té hierarchii schopen zareagovat tak, aby se ta transakce jako případně revertnula nebo vlastně jako zareagovala, jo? Že tím, že to je real-time blockchain, tak vlastně jak pak se tohle případně řeší? Ano. Ta odpověď je taková, že záleží, kdo jsi. A kdo jsi ve smyslu, jakou běžíš nodu. Pokud jsi na Bitcoinu nebo na Ethereum, tak máš Bitcoin, tak máš jenom jeden typ. No máš 2 typy nody, ale máš jakoby, jsi incentivizovaný, abys běžel full node. A ten má být, že podle blockchain dilematu co nejmenší, aby ho mohl běžet ideálně každý. A i když se děje 51% attack nebo proof of stake více jak 2/3 attack, tak ty jako, když běžíš full node, tak jsi vlastně schopný detekovat špatnou state transition a sám si to forkneš tam, kde ti nikdo nelže, kde vlastně nepřidává tam bloky, které prostě tam nemají být, ať už někdo double signuje nebo cokoliv. U toho Megaitu je tam víc typů nodů a záleží, kdo seš. Většina jakoby, uživatelů většina uživatelů, který by mohli hodně ztratit na tom, že by někdo podváděl z těch sequencerů, tak budou běžet full nody. Ty mají spec, bude to 64 GB ramka, 16 core CPU, takže jakoby, jo, můžeš to běžet na jakoby hodně dobrý MacBook Pro, ale takže jako není to. A tam bys to zjistil instantně, protože ty vlastně děláš skoro to, jakoby máš stejnou security guarantee jako ten sequencer. V podstatě děláš taky exekuci a koukáš na to. Potom je tam další tier, to jsou ty replika nody. To už jsou 8 GB ramky, 100 megabitů za sekundu síť a jenom 8 cores. A ten má taky stejnou security guarantee jako ten sequencer, ale pomáhá mu prover node,
což je lidi, co znají jako fraud proofs a ZK, tak jakoby něco, co dokazuje vlastně, že ta state transition, exekuce, kterou dělal ten sequencer, vlastně podléhá nějakým pravidlům, který jsou pravidla fork choice rule toho blockchainu. A vlastně dokazují ten replica node, že to je všechno v pohodě, a kdyby ne, tak ten důkaz nemůže vytvořit a taky se forkne. No a třetí level je vlastně uživatel nebo člověk, co běží full node na Ethereum, což ten je úplně nejmenší, že jo? A tam se to člověk dozví, myslím si, že momentálně třeba do 1 dne. Ale záleží, jak se to nasetupuje, jak často se bude settlovat jiné stavu na Ethereum. Když jsme se bavili o tom sequenceru, tak ty si říkal, že samozřejmě tam budou ekonomické incentivy chovat se správně, což bystří posluchači si mohli odvodit, že nejspíš tam bude token. A já se chci zeptat teďka, jsou tam incentivy i v různých těch úrovních vlastně toho ověřování? Nebo je to čistě na úrovni toho sequenceru? Určitě budou. Třeba minimálně na tu prover network, nemluvil jsem o ní, ale nějaká prover network tam bude. Vlastně někdo, kdo bude běžet, budou to buď GPUs nebo FPGAs specializovaný na toto běžet, protože že vlastně ty blockchainové systémy jsou tak složitý, že musíme vždycky přemýšlet na té jakoby worst case scenario a vlastně útočníci jsou všude. Protože to jsou permissionless systémy a kdokoliv to může napadnout, tak to dříve či později napadne. Takže musíme nejenom kryptograficky, ale i ekonomicky ty systémy jako dělat tak, aby to ekvilibrium, nebo nejenom ekvilibrium, ale aby vlastně to, kam to tíhlo ten systém, fungovalo tak, jak chceme. My zrovna teďka máme rozhovor 27. února a zhruba za pár dnů, nevím, jestli to jsou 4 dny nebo 5 dnů, má přijít testnet Mega E2. Je něco, co by si lidem třeba doporučil, aby tam vyzkoušeli, nebo vlastně, co tak lidi můžou očekávat od toho testnetu? Nevím, kolik to můžu říct, ale řeknu to, co vím, co je public. To, co někdo už o tom psal na Twitteru. A vím, že už v praxi ty 10 milisekundové bloky on average máme, takže některý i 8 milisekund, 9 milisekund jsem viděl a cíl je to dát na 5, na co nejméně, co to půjde. A máme i víc než gigagas per second, takže těch 100 000 TPS už tam je. A zároveň vím, že hodně Megamafia projektů, což je další důvod, proč jako ten Mega není jenom o techu, ale je hlavně o té práci s ekosystémem. Vlastně neviděl jsem nikoho, kdo by takhle pomáhal vlastně svým portfoliovým společnostem. A to říkal i Ondra z Showdownu, že ten support je obrovský. A je to ten hlavní důvod, proč i lidi, co by třeba nepotřebovali nutně tu rychlost, Showdown by se dala postavit i jinde, ale jako nemohli tam všechny featurey, ale postavili by to jinde. Ale vlastně ta pomoc od těch zakladatelů GIF je obrovská. No tak vlastně budou launchovat s tím testnetem. A ty nejzajímavější aplikace, zase jsem bias, protože hodně z nich jsem investor, ale obecně vyjmenuji nějaký, kde nejsem. Myslím si, že zajímavý je to GTE, což je vlastně jakby to Binance on-chain. Bude tam Central Limit Order Book, bude tam malý launchpad na meme coiny. Pak launchne Valhalla, to je jako perpy, něco jako Hyperliquid na Mega Eve. Pak tam bude Noise, což si myslím, že je super, protože vlastně to člověku umožní tradovat trendy. Takže například ta vize je, že člověk si myslí, že mindshare na Kiteu na AI jako poroste, a tak proto si člověk koupí tady nějaký jakoby AI coin. No a on měl třeba pravdu, on fakt rostl, prostě AI lidi zajímá, ale koupil špatný meme coin. Tak jakoby měl tu tezi dobrou, ale i tak prodělal. A takže Noise umožňuje tradovat vlastně ty trendy napřímo, což si myslím, že pro DeFi traduje taky super.
A nemluvím jenom o tradingu, tak třeba myslím super zajímavý projekt je i CAP, stablecoin, který jakoby, říkáme interně Ethena plus a nová Ethena. Jo, já musím říct, že GTE a vlastně CAP byly oba taky na echu, takže pro ty z vás, co chcete víc zabřednout do MegaETH ekosystému, tak určitě udělejte si účet na echo, protože tyhle projekty fakt mají ten přístup community first a dělají pre-sale víceméně na stejných valuacích, jako třeba byly nějaký seedy nebo Series A a podobně, takže velice zajímavý potom vystavení, kdo by chtěl. Někdy i lepší, než mají velcí investoři. To je pravda. Já bych se tak rád zeptal, protože ty jsi zmínil vlastně, že je jedna predispozice pro to, aby blockchain vlastně byl extrémně úspěšný, je právě ten vysoký throughput. A já bych se rád zeptal, vlastně kde může být ta chyba na straně ekosystému, který mají vysoký throughput, ale vlastně se jim nedostává, ať už po právu nebo ne, vlastně takové pozornosti nebo té utility, vlastně jako bychom třeba čekali. Můžu vyjmenovat, že Aptos nebo Avalanche, další chainy, které vlastně vidíš pořád, že škálují, že posouvají nějaký ty hranice toho hardwareu nebo případně toho throughputu. Čím si myslíš vlastně, že to je? Napadá mě jako víc pohledů, ale jeden je, že to není jakoby 0 to 1 improvement. Takže když si řekneme, že třeba BSC, že Binance Smart Chain má bloky, já nevím, 3 sekundový a taky jako nemigrují, víš co, všechny apky z Ethereum, který má 12 sekund na BSC, protože jakoby neumožní to nové aplikace. Aptos to jsem taky dostudoval, jak tam funguje ten Narwhal Task konsenzus a je to jakoby DAG-based tvoření toho chainu. Taky super zajímavý, ale nepřijde mi to zase jako zero to one. Není to jakoby nový, já s ním jako hrozný Schiller, ale není to jako nový jakoby paradigma. Není to endgame ještě. Jo. A myslím si, že tohle jako endgame je. Ale hlavně, jakože není to jenom technicky, jako fakt je to o tom, že ten MegaETH tým podobně jako já je jako build, že tohle, jakože 15 let jsme tady researchři přemýšleli, jak škálovat distribuované systémy, který potřebují konsenzus a to jakoby this is it, jo, že jakoby něco jako, nebude to MegaETH, prostě už jakoby jsou další competitors, třeba Eclipse je SVM, jakoby Solana jako L2, který má jako podobný throughput asi jako MegaETH. Takže není to jenom ono, ale jakoby tento typ architektury si myslím, že je ono. A potom je to ale hlavní, že vlastně i kdyby někdo udělal přesnou architekturu jako MegaETH, tak pořád vlastně ten ekosystém nebude mít megamafii. Nebude mít ten support těch svých founderů a vlastně nebude schopný atrahovat ty nejlepší lidi, kteří to postaví. Takže to bych řekl ten hlavní rozdíl. Kdybychom tak nějak měli jako virtuálně zarámovat téma MegaETH, mohl bys nám říct tvůj skromný odhad, kdy po testnetu bude mainnet? Jestli třeba Q2 nebo Q3, Q4? Co zhruba lidi můžou čekat? Tam nedokážu, nebo nemůžu, nevím, co, no oboje bych řekl, ale myslím si, že by to jako mohlo být letos ještě, no. Že jako typicky ten čas od testnetu po mainnetu by to jako sedělo. Tak když přejdeme ještě zpátky k tomu Ethereum, rád bych s tebou probral takovou tezi, že vlastně Ethereum nemá svoji North Star, jak se takzvaně říká, že z jedné strany, co se týče peněz, ho okusuje Bitcoin, z druhé strany, co se týče smart contract platformy, tak ho okusuje Solana a ze třetí strany, což spoustu lidí vydává vlastně, že je to teď ten hlavní use case Ethereum, s čímž bych neúplně souhlasil, je vlastně data availability, tak ho okusuje Celestia. Jak ty se koukáš vůbec na tuhle tezi? Je za tebe validní nebo moc ne? Jo, bylo to super, to vlastně taky napsal ten John Charbonneau, který jsem zmiňoval, ten článek. Je to pravda a myslím si, že to právě způsobil ten wake-up call, tento článek, že jako tady to začalo a potom se lidi to jako začali strefovat většinou oprávněně ještě víc. A
Myslím, že, že do velké míry je to pravda, protože, nebo byl tam jakoby velký minimálně, nebo takto, nemít North Star je v pohodě a jakoby ty věci jdou dělat s velkým asteriskem, jo? Ale ty věci jako Ethereum jde dělat jakoby hodně paralelně. Prostě Ethereum Foundation má jako hodně týmů a prostě ty většina, nebo ta roadmapa, že je tam 6 různých roadmap a prostě ty týmy pracují paralelně a všechno se zlepšuje zaraz. Že? A potom během těch každoročních upgradeů, prostě těch upgradeů se tam přidá několik. Na druhou stranu nebýt North Star je problém, když nějaký ty cesty jsou protichůdný. Mm-hmm. A to se bohužel dělo. A až tam byl velký konflikt mezi tím, jakože Ether jako peníze versus Ether jako technologická platforma až potom peníze. A tam třeba jsem poslední dobou nesouhlasil s Justinem Drakem, který jakože pořád pušoval Ultrasound Money, přestože jsem byl sám Ultrasound Money guy na začátku, než jsem změnil názor. A tak si posledně myslím, že ta North Star dneska by měla být, že pojďme udělat nejlepší technologickou platformu. Taky si nemyslím, že to je DA. Je to, že to má být jakoby dostatečně rychlá, hlavně bezpečná L1, jakoby decentralizovaná, nejvíc battle tested, aby to bylo to místo, kde já jako třeba fond chci depozitnout svoje stablecoiny, aby to bylo to Ethereum a ne něco jiného. No a vlastně dát těm developerům nějakou jakoby garanci, že ta L1 se bude dál zlepšovat, že na někoho nezanevřeme, protože developři mají jako obrovský switching cost toho, že já tady něco stavím a potom to budu muset někam předělat na Solano, tak vlastně jako já chci mít důvěru, že tady to Ethereum bude a že se bude ještě za 5 let a že se bude dál zlepšovat. A to si myslím, že lidi neměli a teď už to začínají mít. A myslím, že se to zlepšilo. A vlastně může za to jako wartime leader Vitalik a Dankrát a další lidi, kteří vlastně se toho leadershipu schopili. Takže to je důležité. Chyběl leadership a teď už tam začíná být a je to lepší. Kdybychom to tak rozebrali jedno po druhém jenom v krátkosti, co se týče Bitcoinu, vlastně já si myslím, že se strašně nadužívá ten pojem jako peníze a že každý má trošičku ten pojem jako customizovaný pro sebe, co si pod tím pojmem představuje, ale za mě jako říct, že Ethereum jsou peníze, tak je to taky vlastně hodně diskutabilní, ale za mě jsou určitě Ethereum peníze v tom Ethereum ekosystému, jakože ty nejlepší peníze. Že vlastně každý nativní asset smart contract platformy jsou ty nejlepší peníze na té nativní jako platformě, kromě stablecoinu samozřejmě. Jakože tak se na to dívám. A víceméně každá L2 je onboardingový tool pro to, aby Ether byl peníze v dalším nějakým ekosystému. Takhle se na to vlastně koukám já. Jak ty to třeba vnímáš teď konkrétně, když vezmeme ten Ether a vlastně Bitcoin? Ano. Myslím si, že přesně, že takhle vnímám i Ether a on je fajn se soustředit na Ether jako peníze. Co jsou peníze, abych řekl, jako nejlepší kolaterál a je ten jakoby nejvíc skutečně permissionless kolaterál, co máme v tom, je ten ETH zajímavý, jakoby ten pure asset, že jo. Jako ty jsi to říkal dobře. A Bitcoin může být časem něco podobného. Ne dneska, protože my nemáme two-way, trust minimized bridges, jako máme na rollupech. Protože pro ně hodně lidí, hlavně Bitcoinu, nechápou rollupy totiž. Jo. Oni říkají, to jsou nějaký jako chainy, sidechainy a to už není ono. No ale ta vize těch rollupů, jako skutečných rollupů, stage 2 rollupů je, že ty security assumptions jsou úplně identický jako na tom Ethereum. To znamená, mně stačí vlastně běžet malinká Ethereum noda a já mám úplně stejný garance, že ta šíleně rychlá L2 a všechny L2, co existují, až budou v té stage 2 fázi, běží tak, jak mají a stačí mi běžet jenom tu jednu jako malou věc. A to je to skutečné škálování na to globální úroveň. A tohle může mít i Bitcoin, ale musí taky udělat pár změn. Tak jsem se na to chtěl zeptat právě, jako co je tam potřeba. Bude to ZK VM, jako který bude jako ten rollup, nebo je potřeba nějaký hard fork na straně jako bitcoinové vrstvy? Jaká technologie vlastně tam bude ta průlomová? Je několik způsobů a ty byl jsem na nějaký bitcoinový konferenci v Německu a nedávno a zjistil jsem, že tam je několik Blockstream versus ostatní kampy se jako hádají, co to má být.
A jako jedna věc je přidat pár opkoudu OPCat, Udy a Erik, jako to pushují. Blockstream říkají, že ne, že to jde i jinak. A jakoby, ale ten cíl je vlastně být schopen verifikovat ZK proofs, konkrétně snarky nebo starky na Bitcoinu a udělat to dostatečně levně. A ideálně ještě i zvyšovat jakoby tu data availability, ale to si myslím, že se jako nestane, protože to by se z toho stávala Bitcoin Cash a ještě něco většího. Ale dá se tam vymyslet třeba něco jako restaking, něco jako má EigenDA, že něco takového dělá Babylon například. Jakoby dá se tam napasovat v podstatě velmi podobná architektura, jako dělá třeba Celestia nebo Ethereum. Je to tam jako těžší, pomalejší, ale zase podobně, jako ten limit je tak velký a vlastně ty timeliny i toho security budgetu a jako DeFi prostě jsou tak dlouhý, že vlastně ten Bitcoin, když jako počká, až to nějak bude fungovat a vybere potom něco, co fakt jsme si jistí, že funguje, tak vlastně může stačit a bude pořád ten king. Jakože může stát. Je vlastně stačí, já jsem teoretický informatik, takže mě se často smějou lidi, že jako by mně stačí, že existuje řešení, já jsem šťastný, už nepotřebuju, mě stačí, že řešení existuje, už nepotřebuji najít, ale jakoby na dostatečně dlouhým horizontu to stačí a vlastně pokud se to naškálovat nějak dá rozumně, tak se to asi stane. Když tak přejdeme na DA, ty jsi zmínil i Celestii. Jak je na tom Ether vůči Celestii, co se týče DA? Asi všichni si tak nějak všimli, že ty high throughput L2 využívají nějaký alternativní data availability systém, jak už je to EigenDA, jak už je to právě Celestia, nebo ještě nějaký exotičtější. Jak je to dneska, co se týče Celestia a Ether? Jo, no, to možná kontext, často lidi neví, jako k čemu je to dobrý, a tam je zajímavé si uvědomit, že v té Rollup Centric roadmapě, na kterou se přešlo někdy ve 2020, 2019, byl dlouho největší bottleneck jakoby TPS nebo performance těch rollupů, kapacita, data availability. Ta definice je hrozná, ale prostě můžete to brát, že to je jako nějaké jako místo, kam potřebují ty rollupy zapisovat a prostě toho místa jako je málo. A proto to množství jako transakcí do těch rollupů se může dít, tak vlastně je menší. A bylo to ten bottleneck. To si uvědomila Celestia, uvědomil si EigenLayer a potřebovali to nějak jako škálovat a našli jako dva různé způsoby. A dneska ta Celestia má, já nevím kolikrát, ale určitě aspoň 10krát, možná 100krát jako větší kapacitu než samotný Ethereum. A jejich cíl je mít jako gigamegabajtový bloky. Nebo dokonce gigabyte za sekundu. A jak se nad tím dá přemýšlet, jako co to znamená, záleží, jestli je to optimistický rollup nebo ZK rollup, ale průměrný optimistický rollup, jedna transakce na něm průměrně konzumuje 200 bajtů. A na ZK rollupu záleží, jaký používají jakoby kompresovací algoritmy, ale průměrně nějakých 20-30 bajtů na transakci. Takže vy, když si vezmete tu kapacitu za sekundu a vydělíte tady jakoby průměrným kostem, jakoby kolik potřebuješ tam zapsat prostoru, tak jako získáš maximální jakoby TPS za sekundu, co do té data availability layer můžeš zapsat. Jo, to je ten jako bottleneck. A proto gigabajtové bloky prostě umožní 200 000 plus transakcí za sekundu určitě. A co dělá Ethereum, je jako samo to škáluje skrze protorank sharding a peer DAS a tak, ale jako může to dělat jenom poměrně pomalé. A takže EigenDA tento problém řeší a vlastně bere skrze restaking dokáže horizontálně škálovat DA jako skrze restaking operátory a to je a vlastně dokáže dělat 100 MB za sekundu resource, což je něco, co vlastně MegaEve se rozhodl použít, takže MegaEve bude postovat všechny data na EigenDA a vlastně
i díky tomu je schopno mít tak velký TPS. Takže vlastně MegaETH jak vlastně přišel a řekl, OK, DA už není bottleneck, teďka bottleneck bude samotná exekuce, rychle počítám Miracle Patricia Tree state rooty, jak rychle dělám statesy, jak je rychlý I.O. toho samotného EVM a řekl si, budu zlepšovat tohle, protože tohle je to, kde ten finální bottleneck vždycky bude. Proč si myslíš, že MegaETH si vybral EigenDA a ne Celesty? Je tam zatím nějaká jako hlubší vysvětlení, nebo já vím, že oni se asi znají, ti foundři, něco jsem jako pochytil, ale... Znají se, dokonce už nějaké spolu research dělali, 2018 a tak, ale ten hlavní důvod je, že EigenDA má mnohem větší kapacitu. A to proto, že vlastně EigenDA slovo použil horizontálně škáluje. A to je hrozně jako důležitý notion. A to je, že vlastně, že my jsme v kryptu zvyklí, v distribuovaných systémech, že čím víc blockchain relevant, čím víc mašin tam přidám, tím je to pomalejší, protože tím víc mašin se musí synkovat a nestačili bychom vlastně se synkovat na všech blocích a prostě blockchain by se dál netvořil, nefungovalo to. Zatímco tady tím, že vlastně ten konsenzus už používá se ten etherovský, který funguje, pomalý bloky, tak co tady platí, že z každý další operátor, který se přidá do EigenDA sítě, tak zvyšuje kapacitu. Takže vlastně je to jak v paralelních systémech, čím víc je tam mašin, tím větší je tam throughput. A ten vztah je dokonce NC/2. N je jako počet operátorů, co to běží, a C je kapacita, vlastně bandwidth každého EigenDA operátora a děleno 2 kvůli tomu, jak to funguje. A tohle je vlastně něco, proč můžeme to zvyšovat v podstatě na co chceme. Takže vlastně DA v EigenLayer světě už nebude nikdy v podstatě bottleneck. Jak to dělá Celestia, ta horizontálně škálovat neumí a nikdy umět nebude. Ale to neznamená, že ty bloky nebudou taky docela velký, jako budou obří, ale nebudou prostě nebudou nikdy tak velký jako EigenLayer, ale dá se říct, že jsou bezpečnější. Je to jako velmi triky věc, ale jako v něčem jsou bezpečnější, v něčem jsou méně bezpeční. A možná můžu říct, jak to dělá Celestia, v čem jiná než Bitcoin. Používá metodu data library sampling, kdy vlastně na ty Celesty jsou pořád velcí validátoři, prostě normální full nodes, který musí mít velký bandwidth, aby ty velké bloky dokázali stahovat a publikovat. Ale do toho je tam člověk schopný běžet i light nodu, která si bere upravený erasure coded velký bloky a jakoby sampluje, náhodně kouká prostě po 1 kilobajtu do toho bloku a vybírá a je tam assumption, že pokud je těch light nodů v systému, v síti dostatečně velké množství, tak vlastně ty garance se jako asymptoticky blíží 100%, jak kdyby běžela tu full node. Tady vlastně taky škálují a řeší blockchain trilema, ale nemají horizontální škálovatelnost. Uh-huh. A víceméně někam Ethereum směřuje se svými bloby, tuším nějakých 128 nebo dokonce nějakých 300 něco, ale to je v rámci, že samozřejmě vyšších jednotek let. Je tam taky jako někdy vidět, že ty high throughput jako rollupy budou schopní jako zapisovat na ty bloby, že to místo tam bude tak velký, anebo to bude vždycky jako věc, kterou bude řešit EigenDA a bloby budou fakt jenom pro normální rollupy? Odpoví na to trh, protože podle ceny, no vlastně vždycky já bych radši publikoval na Ethereum, ale ne vždy se mi to vyplatí, záleží, co dělám. Asi Showdown vlastně nebude publikovat přímo, nebo záleží, jaký tam budou velký turnaje, ale řekl, že to vyřeší trh. No vlastně Ethereum se bude snažit co nejvíc škálovat, ale bezpečnost na prvním místě a EigenDA už škáluje takhle a bude tam větší kapacita, bude to levnější. Když půjdeme na to třetí, což je vlastně Ethereum versus Solana, to myslím, že je téma samo o sobě. Jak ty vidíš tyhle dva velikány proti sobě? No vlastně že Rockwave byl první investor do Solany a byli jsme tak velmi involved v ekosystému. A já jsem v celém Rockwave byl ten jakoby nejvíc antisol pro Ethereum, který ti říkal, to nebude fungovat, potřebujeme ty rollupy. No, ale taky jsem se jako technický člověk spálil a uvědomil jsem si až použil později, že ono dost záleží,
na té exekuci toho týmu a ty věci jsou path dependent a možná jakoby dělat dobré aplikace a rychlou ledničku je dnes, nebo bylo posledních pár let a možná postále je to nejlepší, co můžeme dělat. A myslím si, že dnes už jakoby ta Solana už je tady jako here to stay, že vlastně nevím, jestli překoná Ether, jako nevím ani, jako, jaký bych tam dával tomu ty pravděpodobnosti, ale myslím si, že to je jako ekosystém, který se jako prokázal, jsou tam super aplikace a je to určitě jako velký rival Ethera, jako smart contract platformy. Ale myslím si, že tam se, jakože na konci dne, za 10 let, ty architektury Solany a Ethera vlastně můžou vypadat hodně podobně a myslím si, že to jsou největší rivalové. To je zajímavý take, že vlastně ty architektury těch blockchainů můžou vypadat hodně podobně. Ono vlastně konec konců vidíme už jako podobnou cestu, že jo, z network extensions, přesně jak jsi zmínil na začátku, s L2. Teď mě upřímně zajímá vlastně ten nový klient od Solany, Firedancer. Taky záleží, v jakém měřítku bude adoptovaný na celé té síti, jestli bude opravdu takzvaně vyždímaný na maximum, co by to šlo, protože už jsem zase viděl, že nějací lidi, co na tom pracovali, tak vlastně založili svoji L1, kde bude čistě jenom pure Firedancer klient. Takže zase, dějí se tam jako strašně zajímavé experimenty a já většinou s lidma mám pak jako debatu, že někdo říká, ne, jako těch L1 už je dost, jako přestaňte. A já jsem spíš ten jako, ne, to je skvělý, prostě chceš vidět nový trade-off, jak ten trh to nacení, prostě, že mě to baví. Tak nevím, jak ty zrovna tohle jako vnímáš, jestli to vidíš podobně, nebo... Vidím to podobně, ano. Ty to vlastně říká, já jsem teďka poslouchal Hopium 2, že jo, shoutout na další dobrý podcast. A souhlasím, že jako ať si to trh vyřeší, ať si experimentujeme. Někdy je to drahý, jako, že jo, pro ty, co na to ztratí peníze, nebo pro nás jako investory zejména dávat ty částky větší, ale i ta spekulace, že jo, v AI jsem to taky zažíval, kde jsem vlastně byl od roku 2015, prostě jenom to bylo hypovaný, pak zase ne. Ale myslím, že to je zdravý, že vlastně v každou tu vlnu se někdo jako já nabalí a další lidi a potom někteří zůstanou a něco se vymyslí a nakonec prostě vždycky se to zlepšuje. Jo? Inovace jde jenom kupředu. Přesně. A z toho principu, že je všechno open source, tak o to víc vlastně krypto 10krát rychlejší než běžný život. Jo, to je klasika, no. Hele, mám od tebe poslední otázku, Filipe, a to je vlastně jako, co tě teď baví? Vím, že bys nejradši odpověděl Megaeat, ale myslím z hlediska tak jako třeba nějakých nadcházejících technologií, jo? Ve smyslu, jestli je to zero knowledge jako VM, nebo jestli je to fully homomorphic encryption, tak vím, že nejspíš pro lidi mluvím dost asi nezřetelně, ale když tak zkus říct a lehce vysvětlit vlastně, kde člověk jako tvýho formátu tak třeba tráví čas, že tě to fakt jako baví. No, ale asi bych řekl, že dlouho jsem byl jako velký fanda do ZK a mám pocit, že se tam jako poslední rok jako ty promises úplně jako nedeliverují, nebo že už vlastně i díky Megaeat jsem si uvědomil, že nepotřebujeme prostě super performance ZK VMs, abychom naškálovali něco na 100 000 plus TPE, že vlastně stačí to dělat trošku jinak. Takže jako ZK si myslím, že pořád bude mega relevantní, ale už si nemyslím to, co jsem si myslel před 2 lety, že jakoby ZK is the only way, nebo jako the correct way a prostě všechno bude ZK, blockchainy nebudou, všechno bude ZK. Ale takže asi bych řekl to FHE, to Fully Homomorphic Encryption mě přijde pořád super zajímavý, protože to je ta skutečná jako endgame of jako privacy. Ale jako zní to zase jako hrozně marketingově, ale že kryptografové mi dají za pravdu, že Fully Homomorphic Encryption je v podstatě jakoby softwarový způsob, jak běžet jakýkoliv program na vzdáleném počítači jakoby se 100% zašifrováním. I když vlastně je to schopnost posílat zašifrovaná data, který já zašifruju, jenom já vím, jak šifrovat, na vzdálený počítač, který vůbec neví, co počítá, ale já vím, že počítá to, co já chci a vrátí mi výsledek. A já si ho dešifruju. Takže to je to, co to dělá a člověk si může představit jako různé aplikace a toto vlastně a je cool, že jako dlouho stejně jako ZK se tomu říkalo Moon Math,
že to je hračka teoretiku už z 80. 90. let a nikdy nebude fungovat prostě, tam ty overheady prostě jsou šílený. Ale díky práce teoretiků, který vlastně ty asymptotické složitosti dostali až v případě ZK až na O(n) log n u provera a do konstantního času v případě verifiera, tak i ZK hardware, což jsou normální GPUs nebo právě ty FPGAs a ISICy, tak jakoby to dostáváme do velmi praktických rovin. A nevím kdy, ale jako určitě v tomhle desetiletí prostě FHE privacy i v blockchainu i jinde prostě tady bude a budou to cool aplikace. Čekají nás zajímavé časy. Filipe, jaký moc děkuju za tvůj čas, za tvoje názory a budu moc rád, když se tu zase potkáme, třeba jak budeme mít Mega-ETH mainnet a zase si popovídáme. Super, snad se toho Mega-ETH mainnetu dočkáme a vidíme se. Jo, určitě. Měj se hezky. Čau, čau. Taky, čau.